Abyste si prohlédli mongolskou jurtu, nemusíte vážit dlouhou cestu do mongolské stepy. Ale věřili byste tomu, že i tady v Podunajské nížině, jenom malý kousek od mongolské jurty, můžete potkat sibirského tygra? Hned celou oázu tigrů najdete nedaleko města Senec, necelé 3 kilometry od obce Kostolná pri Dunaji. Přestože cílem chovatelů je ušlechtilá myšlenka zachránit alespoň jednu populaci tygra usurijského před vyhynutím, na začátku těchto pohnutek byla docela obyčejná dětská touha po zvířátku. Bolo to vlastne akože taký splnený detský sen, ako úplne od malička som chcela mať vôbec tigra, chcela som sa vlastne trošku ako byť bližšie ako k zvieraťu, tak ako to bolo v tej rozprávke o Mauglim, ako mať k ním taký prístup, že to zvieratko sa vám bude venovať aj jemu a taký priateľský prístup, žiadne také akože drezúra tak, ale byť s ním ako priateľ. Paní Iveta si splnila dětský sen, ale její láska k tigrům léty sílila. Dnes jich má rovných 22 a jako bonus ještě 9měsíčního lvíčka samka. Toho se ujala, když se o něj matka přestala starat a samko už v Kostolné zůstal. V oáze tigrů vytvořili pro zvířata imitaci jejich přirozeného prostředí s rostlinami, s vodou i s vyvýšenými terasami. Tygři se pohybují volně ve svém teritoriu, chovatelé respektují jejich instinkty a věnují se jim opravdu s láskou. Zřejmě i proto se daří i jejich rozmnožování v zajetí. Oáza je přístupná veřejnosti. Každý, kdo chce, se může na tygry přijít podívat. Vstupné se tu neplatí, ale přinést můžete třeba šlehačku. Tu milují mláďata i ti největší a nejstarší tygří chlapy. Na co jste nejvíc pyšná, nebo co vám tady mezi tygry dělá největší radost? Tak najväčšiu radosť mi robí to, keď napríklad večer ideme im dávať papať, že im vlastne chutí, že podľa toho vidím, že tomu tygrikovi nič nechýba, že sú zdraví. No a potom ďalšia radosť je z týchto mláďat, ktoré vidíte, že sú veľmi nezbedné. Proste stále niečo vymýšľajú, niečo špekulujú, ako sú to veľmi hravé tigričatá, ako každé mláďata, však to je úplne normálne. No a ešte mám tu na jednu takého bubeného tigra, volá sa Amurko. Som teraz nedávno k nemu dala krásnu samicu menom Simba. A fakt sa veľmi teším, že kedy vlastne táto dvojica bude mať mláďata, že vlastne ako budú vyzerať a ako budú krásne.